Ďalšia obeť. Prehli ho jeho vlastným autom. Ďalší chladnokrvný zločin. Starý známy tým detektívov. Tak som zpátky, zlatička moje. Úspešný český kriminálny cyklus pokračuje. Má mandantka je připravena vyhledat policii a podat na vás trestní oznámení. Asi si dovedete představit, co by to pro vás osobně znamenalo. Detektívy od najsvetejšej trojice. Živé terče. V premiére v pondelok večer na Jednotke.